Ahoj všichni, vítejte u nového videa a u druhého videa letošního Hello Weeku. Já se jmenuji Nikol a dneska vám budu vyprávět po delší době zase vaše nadpřirozené příběhy, které se vám staly. Pokud se se mnou chcete podělit o vaše další zkušenosti, určitě můžete zasílat na e-mail info.kastilova.gmail.com Já vám ten e-mail vypíšu semka dolů do popisku. Ještě předtím, než začnu, nezapomeňte na to, že mám i druhý kanál na slovíčko z Nikol, kam dávám vlogy ze svého života a taky mě nezapomeňte sledovat na mém Instagramu Nikol Kastilova, aby vám žádné nové video neuteklo. Po každé vám tam o novém videu totiž řeknu. Tak jo, já si myslím, že teď už ale můžeme jít na to. Ahoj Nikolko, jmenuji se Bára. Chtěla bych ti povýprávět náš příběh. Není to nic nadpřirozeného, ale mám čtyřletou holčičku Natálku. Nutno podotknout, že malá je hodně ukecená. Když jí byl rok, začala pandemie. Měla jsem potřebu vytáhnout z elektřiny TV. A tak jsme si s malou hodně četli a povídali. Kreslili, malovali a tak dále. Když měla tři roky, otěhotnila jsem. Malá od začátku říkala, že bude miminko a bude to holčička Anička. Tu dobu jsem ještě nevěděla, že jsem vůbec těhotná. Říkám si, jo, jasně, někde něco slyšela na hřišti. Když jsem se dozvěděla, že jsem v pátém týdnu, řekli jsme malé, že bude miminko. Ona se na mě podívala a říká, mami, to já přece vím, bude to Anička. Říkám, a co když to bude chlapeček? Natálka řekla, že ne, bude to holčička Anička tak jsem se usmála a řekla tak jo. Když jsme to v 13. týdnu oznámili rodině, tak se každý ptal, co to bude. Na to vždy malá odpověděla holčička Anička. Nikdo to neřešil, no a když jsem se v 30. týdnu dozvěděla, že opravdu je to holka, tak jsem přišla za dcerkou a řekla jí to. Natálko, opravdu to bude sestřička. Jak seš, aby se jmenovala? Natálka na to řekla. Mami, já přece vím, že to bude holka a bude to Anička. Nechápala jsem, před třemi měsíci se narodila naše druhá dcera Anička. Byla od začátku hodně plačtivá. Jediné, co jí dokáže uklidnit, je šátek a právě její malá ségra. Ta jí uklidní vždy. Nedávno jsem viděla tvé video o reinkarnaci. Nedokážu se zbavit pocitu, že moje dcery jsou na sebe napojené. Možná to byly máma, dcera, dcera máma nebo jinak na sebe napojené. Natálka jí i zachránila život. Když se jí nakojila, Anička si odříhla, dala se jí do postýlky a asi za 15 minut začala Natálka hrozně plakat, že Anička umírá. Šli jsme se na ní podívat a opravdu, moje dcera byla už modrá. Rychle jsme volali záchranku, manželí mezi tím rozdýchal. Monitor dechu selhal. Kdyby tady nebyla právě Natálka, už by jsme Aničku neměli. Zemřela by na syndrom náhlého úmrtí kojenců. Doteď věřím tomu, že to není náhoda, že opravdu jsou nějak navzájem propojené. Natálka jí zachránila život. Věřím, že Anička, já i manžel budem do smrti vděční právě jí, že malá neumřela. Tak to je můj příběh. Zajímá mě, co si ty a ostatní o tom myslí. S pozdravem, Barča. Tak, ahoj Barčo, já moc děkuji za příběh. Popravdě, Ono se říká, že malí děti toho vycítí o hodně víc než my a že si vlastně ještě pamatují, co se dělo, když si vybírali další život. Pokud mě sledujete krátce, tak já věřím prosím vás na předchozí i budoucí životy a ono se často říká, že si svůj další život vybíráme sami. Že přímo víme, jak ten život bude probíhat, jakými strastmi si budeme procházet a často si vybíráme právě životy s překážkami, protože cílem naší duše je to se hodně naučit a zlepšovat se. Takže podle ale mně, pokud je tohle všechno pravda, by bylo možné, že Natálka si třeba prostě pamatovala, že v životě má mít sestru Aničku. Tohle už je pro hodně z vás asi hodně sci-fi, ale mě by to nejspíš jako dávalo smysl. Ono, i kdyby to nebylo nic z předešlých životů, tak i tak zvířata a děti toho prostě spoustu vycítí a jsou náchylnější na všechno v okolí. Třeba je možné, že i to, že její sestřička přestala dýchat, prostě věděla, protože to vycítila. Každopádně pokud vás moje sledující napadá nějaké jiné vysvětlení nebo na to máte třeba svou vlastní teorii, určitě ji napište do komentářů a já si mi Myslím, že teď už můžeme jít na další příběh. Ahoj, Danikolko, moc rád se dívám na tvá videa. Jsou velmi poučná a během učení jsem si občas poslechl videa o tématech, která mě zajímají, zejména nadpřirozeno a paranormální hry. Moc rád poslouchám tvůj hlas a musím přiznat, že ti to ve videích moc sluší. Děkuju. <laughs> chtěl bych ti povědět o mých zkušenostech s paranormálem, kterých sice nemám moc, ale chtěl bych se s tebou o ně přesto podělit. Jedná se o období před pandemí, kdy nám v lednu 2020 umřela babička. Babička, maminka mé maminky, byla velmi parádí vážena, která byla laskavá, trochu přísná, ale kupovala nám společně se sestrou vše, co nám na očích viděla. Hračky, sladkosti, velmi se měly rád mimochodem banány v čokoládě, o čemž věděla už od mého dětství a po každé mi udělala radost, když mi ho koupila. Se sestrou neměla ale takový vztah jako já, jelikož já jsem jí měl radši a bral jsem ji jako svoji druhou mamku. Povídali jsme si, koukali na dokumenty o zvířatech a právě mnohdy jsme si rádi povídali o takových věcech, jako je nadpřírozeno, duchařina, báchorky a příběhy lidí, u kterých jsme se rádi báli. Měla velice příjemný hlas a uměla perfektně popsat vše, jako by všechny příběhy prožila. Babička Alenka se ale bohužel musela popasovávat s vysokým tlakem, obezitou a zejména pak s rakovinou pankreatu, která se jí stala osudnou. A proto po téměř dvouletém boji svůj boj prohrála. Na pohřbu nebylo moc lidí, ale měla tam své blízké, tedy zejména moji maminku a strejdu, které ho také tu zemilovala. První paranormální zážitek jsem již zažil už v noci před její smrtí. Den předtím se měl online zkoušku, která se mi povedla. Večer jsem se navečeřil a volal přes Skype se svými kamarády od 8 od večera. Byla dlouhá noc, nebyl jsem vůbec unavený a tak jsme se společně s kamarády viděli dlouho do noci. Měl jsem na stole babičtinu fotku, kde byla mladá a držel jsem ji v ruce. Celou dobu, co jsem si volal a hrál s kamarády na počítači, tak jsem se na tu fotku koukal. Pak jsem ji v ruce asi dvě hodiny žmoulal. Připadalo mi to, jako bych ji měl držet, jinak se něco stane. Celý večer jsem taky cítil, jako by byla veselá nálada a moji kamarádi, se kterými jsem si volal, moc dobře vědí, že dlouhé hovory často zkouzávají k nudnému mlčení a ignorování. Tenhle večer byl ale hodně akční a zábavný. Neustále jsme si měli co říct a smáli se čemukoli. Neuvěřitelné. Asi ve tři hodiny ráno jsme už ale nevěděli, co si říct a šli jsme pomalu spát. V noci se mně zdály samé hezké, ale grační sny, které se mi často nezdávají, jelikož moc sny nemám, anebo to jsou sny, u kterých usnete nudou. Když jsem se probudil, udělal jsem si obvyklou rutinu. Vyčistil jsem si zuby, udělal si kafe a snídaní. Za chvíli slyším dveře od ložnice mých rodičů a mamka přišla ke mně do pokoje. Otevřela rychle dveře a s brekem mi řekla, že babička je po smrti. I hned jsem začal brečet taky. Nechápal jsem to. Proč jsem se minulý večer bavil a měl vtipné sny, když přijde najednou taková rána? No hrůza. Tohle ještě bude v příběhu hrát podstatnou roli. Další paranormální příhoda se mi stala, když jsem šel pomoct strejdovi a mamce s nějakými věcmi po babičce do bytu, kde s ní strejda žil. Vše bylo nasáklé vzpomínkami. Nábytek, gauč, křesla, obrázky a dokonce i blbý koberec. Vše nám připomínalo babičku. Mamka pobrekávala a já na tom nebyl také zrovna nervově nejlíp. Nejdříve jsme poklidili chodbu, potom obývák a nakonec jsme se vrhli do kuchyně, kde si mamka porovnávala věci, které babička chtěla, aby si vzala po ní. Dávali jsme je do velké krabice, nějaké svíčky, hrníčky, skleničky, talířky. V tom najednou začal zvonit budík. Nikdo nevěděl kde, jelikož v bytě měla babička tři budíky. Jeden měl strejda, jeden měla v ložnici a jeden v kuchyni. A právě ten vložnici začal z ničeho nic zvonit, nešel vypnout, ani když jsme vyndali baterky. Strejda s ním nakonec praštil na zem a konečně přestal zvonit. Nechápali jsme, jak je to možné, když byly baterky venku a budík stále zvonil. Přičetli jsme to nějakým vadám a neřešili jsme to. Za pár dní od smrti proběhl pohřeb, ale vše se uklidnilo. Za pár týdnů se vše ale vrátilo a strejdovi se začaly dít další paranormální jevy. Tiché kroky, vaření vody v rychlovarné konvici, otáčení kohoutků v dřezu v kuchyni nebo nad umyvadlem v koupelně. Vše se dělo několik týdnů a strejdu už to přištvalo. Strejda si s tímto nevěděl rady a svěřil se nám až po několika týdnech s tím, že už prostě neví, co dělat a nechtěl vypadat za hlupáka. Vysvětlili jsme mu, že nemusí být skeptik a že vždy něco mezi nebem a zemí bylo, je a bude. Stric byl vždy velký skeptik a vše se snažil vysvětlit logicky a vědecky, ale konečně mu někdo pomohl pochopit, že vše se dá vysvětlit takto. Strejda měl babičku velice rád, ale občas na ní nebyl zrovna dvakrát příjemný a v určitých situacích se choval až arogantně. Jednou už z těchto zvuků a neustálých kroků, vrzání a převrácených věcí měl dost a začal se babičce omlouvat, že se nechoval k ní často mile. Prý od jedne, co se jí z hlouby duše omluvil, tak tyto nevysvětlitelné věci přestaly a on se psychicky uvolnil. Mamka se nám také svěřila, že v noci, kdy babička zemřela, se jí zdály samé příjemné sny a v určitou chvíli měla pocit, jako by u ní někdo stál a vkradl se jí do snu. Když se probrala, podívala se po pokoji, ale nikoho a nic neviděla a tak znovu usnula. Tentokrát se jí však zdálo o babičce, jak se spolu prochází v neznámém parku a pak se bez rozloučení babička rozhodla otočit a zmizela z maminčina dohledu. Prý když se v tom snu otočila, tak nikde babičku neviděla tom se prý začala potit, cítila tlak na prsou a břiše, jako když ji někdo pevně drží a přitiskává k sobě. Probudila se prý a nemohla mluvit. Pocitovala, že má záchvat paniky. Podívala se na mobil a na něm byla zpráva od strejdy, že babička zemřela a mají si vyzvednout nějaké osobní věci v hospicu, kde babička v posledních dvou měsících života dožívala. Tenhle příběh sice není tak paranormální, ale pro mne je velice zajímavý. A myslím, že babička s námi takto komunikovala. A tím se se mnou, maminkou a strejdou rozloučila. Nikdy na ní nezapomenu a vždy, když jdu kolem bytovky, kde bydlela, cítím, jako by se koukala z okna a pozorovala lidi na ulici. Vždycky byla mojí druhou mamkou a vždycky jsem si za ní chodil pro radu do života nebo inspirativní příběhy, které byly zajímavé a často i člověka pobavili. Nikdy by mě nenapadlo, že tu s námi bude i po smrti a i já jsem se utvrdil v tom, že posmrtný život existuje a naši blízcí na nás pořád myslí. Měj se hezký, děkuji moc za tvoji tvorbu a ať se ti v životě daří. Tak, ahoj Honzo, já moc děkuji za příběh a za kompliment. Každopádně já si myslím, že to, co se ti stalo, je čistě jen určitý nějaký jako šestý smysl. Často takový lidé s darem Prostě tak nějak vycítí, že se něco má stát a to se pravděpodobně stalo i tobě. Každopádně, co mi přišlo zajímavé, je to s tvým strejdou. Protože mi nějak nejde do hlavy, že by se babička jakoby zlobila za jeho chování za života. Protože já měla vždycky za to, že po smrti je většina duchů jako klidná a duše prostě odejdou. Takže nebudu lhát, když jsem tvůj příběh četla, tak mě jako první napadlo, že to třeba úplně nemusela být babička, ale prostě nějaká jiná energie. Každopádně tak jako tak je důležitý, že už má tvůj strejda pokoj a nic už u něho není. Tak jo, jdem na další příběh. Zdravím tě. Vím, že sbíráš od lidí všelijaké nadpřirozené příběhy a já bych ti rád pověděl svůj jediný nadpřirozený příběh, který se mi kdy stal. S partou kamarádů jsme měli vlastní airsoftový klub a poslední roky jsme dělali spíše milsim, simulace reálných vojenských jednotek a vojenské taktiky. Měli jsme kompletní armádní vybavení, včetně vysílaček. Ty budou v příběhu s těžejním bodem. Stalo se to v květnu 2018 v našem malém městě. Měsíc dopředu jsem domluvil veliké celonoční cvičení, na kterým se mělo ukázat, co všechno jsme se naučili. Drilovali jsme v podstatě každý pohyb, aby cvičení proběhlo naprosto perfektně. Na cvičení se přihlásilo všech deset kluků a tak nás rozdělili na dvě družstva po pěti. Jedno průzkumné a jedno podpůrné. Průzkumné družstvo je vždy vpředu a podpůrnému poskytuje palebnou podporu a spojení. Já jsem byl velitel Čety, tedy velitel obou družstev. Možná to vyznívá jako hra malých kluků na vojáky. Ale věř mi, že naše cvičení měly povahu reálných vojenských cvičení, jak po taktické, tak po fyzické stránce. Promiň, že tě zatěžují těmito faktickými detaily, ale myslím, že jsou pro příběh důležité. Se zhromaždiště jsme vyrazili zastmívání. Cvičení začalo standardně, postupovali jsme terénem, zkoušeli spojení a tak dále. Úplně se setmělo a my jsme dorazili k obrovskému poli. Postupovali jsme dále podél lesa a objevila se před námi rozhledna. Ta byla naším prvním větším cílem. U rozhledny se rozprostírá takový menší, avšak velice hustý lesík. Již po cestě nastala první komplikace ve spojení mezi družství. Vysílačky začalo něco rušit. Musím říct, že se to v takto odlehlém místě stalo poprvé. Přes den ve městě signál narušuje kdeco, ale v noci v lese pár kilometrů od města se to nikdy nestalo. Z vysílaček se začal línout klasický škaredý zvuk, jako když vypadne signál u televize. Zvláštní však bylo, že jsme v našem družstvu slyšeli v pozadí hlas, kterému jsme nerozuměli. Mysleli jsme si, že je to hlas jednoho z nás z druhé skupiny, prostě zkreslený tím narušením. Podle plánu mělo podpůrné družstvo zaujmout pozici v lese na dohled od rozhledny a průzkumné družstvo provést průzkum okolí. Plán jsme znali všichni, tudíž jsme krátkodobě fungovali bez spojení. Problém byl, že po průzkumu rozhledny nám mělo podat průzkumné družstvo hlášení. Nikdo se ale neozýval. Rozhodli jsme se počase tedy postoupit vpřed. U rozhledny bylo již druhé družstvo v obraném postavení. Rozhodl jsem, že časový plán narušíme a v obrané formaci s veliteli družstev provedeme opravu spojení. To se nám však nedařilo, tak jsme s veliteli vystoupali na rozhlednu, jestli vyšší poloha nepomůže. Vysílačky však chrčeli dál. Sešli jsme tedy dolů. Rozhodl jsem tedy nahlas, že se družstva budou držet blíže u sebe, ale postupovat budeme stále podle plánu. Umění improvizovat je na těchto, hlavně nočních cvičeních, velice důležité. Po pár sekundách po mém rozhodnutí se do všech vysílaček ozvalo silnější chrčení a hned poté naprosto čistý, neznámý hlas pronesl hezký pokus, ale odsud už se nedostanete. Někteří z nás spanikařili a nevěděli, co si o tom mají myslet. Dodnes si myslíme, že je nesmysl, aby byl někdo v tom samém lese, na tom stejném místě ve stejný čas a navíc na naší frekvenci, která byla až do spuštění cvičení dopředu všem neznámá. Rozhodl jsem tedy, že cvičení rušíme a vrátíme se zpět nejkratší cestou. Průzkumníci vyrazili první, sešli kousek dolů podél hustého lesíka a sešli na cestu. Naše družstvo je následovalo. Před námi se i hned rozprostřela zatáčka, za kterou není vidět. Přibližně u té zatáčky najednou na cestu vyšla špatně viditelná dvoumetrová tmavá postava v kabátu, kterou jsme všichni viděli. Zastavili jsme a ona také. Postava vypadala, že nás nevnímá. Náhle si nás jakoby všimla a skočila dolů do bujného křoví. Všichni jsme na to koukali a nevěřili vlastním očím. Zvláštní bylo však to, že jsme neslyšeli žádný zvuk prasknutí větví a šum listí. Došli jsme na to místo a zjistili, že křoví je krásně načechrané a nikde není ani stopa po skoku velikého člověka. Došli jsme zpět k městu a z celonoční milsimové akce se stalo spadní na mé zahradě. Celou noc nám však nedalo spát, co jsme to vlastně viděli a co to mělo znamenat. V našem kruhu následně vznikla legenda o takzvaném panu Kabátovi, jehož existenci a počínání si neumíme dodnes vysvětlit. Rozhodně si nemyslíme, že by šlo o nějaký žert, jelikož nikdo mimo nás nevěděl, kudy a v kolik hodin půjdeme a rozhodně nevěděl, na jakou frekvenci si má naladit vysílačku. V srpnu 2018, tedy pár měsíců po tomhle incidentu, jsem v místě zjevení pana Kabáta nalezl silně zrezlou samonabíjecí pistoli z období první republiky. Pistoli jsem po nalezení odevzdal na místní policejní oddělení. Jestli to má nějakou souvislost s panem Kabátem, dodnes nevíme. Tak, ahoj já opět děkuju za příběh. Popravdě, z vysílaček já nevím, proč mám neskutečný strach, takže tvůj příběh byl pro mě fakt hororový. Těžko říct, co to tenkrát mohlo být, ale jestli jsi na tom místě našel nějakou starou pušku, tak s největší pravděpodobností se k ní určitě vázal nějaký zajímavý příběh. Kdo ví, třeba to byl nějaký starý lupič, pitlák, zloděj, který v lesích ještě pořád bloudí, akorát už v trošku jiné formě. No a já bych si dala ještě jeden příběh, tak jdeme rovnou na něho. Zdravím Nikol, už dlouho sleduji vaše YouTube videa a konečně jsem se odhodlal podělit se s vámi o své nadpřirozené příběhy. Už pár let se zabývám nadpřirozenem, vidím různé entity, které ostatní nevidí a zvládnu s nimi i komunikovat. Můj dobrý kamarád s podobnou schopností mi pomohl tento dar objevit. Jednou jsme šli já a právě tento můj kamarád, říkejme mu Ondra, s další kamarádkou na hřbitov. A rozhodli jsme se otestovat mou schopnost komunikace s někým mrtvým. Udělali jsme si kolem sebe ochranný kruh ze soli, uprostřed zapálili svíčku a začali jsme. Ondra vyzval kohokoliv, kdo chce s námi navázat kontakt, ať tak učiní. A v tu chvíli jako by se zvedl vítr a začal jsem slyšet několik hlasů naraz, které říkali, vyber si mě. Usítil jsem, jako by mě někdo chytil ze zadu kolem krku a snažil se mě vytáhnout ven z kruhu. Zeptal jsem se téhle entity, jak se jmenuje a odpověděla, že se jmenuje Hana. A tak jsem se zeptal, proč chtěla tak naléhavě navázat kontakt. Odpověděla, že nebyla připravena zemřít a chtěla se ještě jednou naposledy rozloučit se světem živých, než se posune dál. Její zprávu jsem předal svým přátelům a jakmile jsem otevřel oči, měl jsem výhled na takový malý plácek mezi hroby přímo za zády Ondry. Uviděl jsem tam vysokou postavu v černém hábitu s červenou kůží, dlouhými rohy a žlutýma zářícíma očima, jak kráčí směrem k nám. Dostal jsem v tu chvíli neskutečný pocit paniky. Zavřel jsem oči a chvilku mi trvalo, než jsem se uklidnil natolik, abych o tom řekl ostatním. Ondra jen řekl, že to tady ukončíme a půjdeme pryč, tak jsme tak udělali. Cestou naspět jsme šli kolem hrobu mladé dívky, jejíž jméno bylo Hanna a zemřela v 19 letech. To jsem komunikoval právě s ní, když jsme vyšli ze hřbitova ven. Popsal jsem ostatním podrobněji, co jsem viděl a Ondra řekl, že je to jen strážce hřbitova a že nám nechtěl ublížit, jenom nás takto varoval, ať mu nelezeme do zelí. Můj další příběh se opět stal, když jsem se s kamarádem Ondrou procházel nočním městem, ve kterém bydlíme, a rozhodli jsme se zajít do kostela, který byl ještě otevřený. Byla v něm úplná tma až na pár svíček. Jak jsme se tak procházeli kolem kostela, zastavil jsem se před oltářem, vedle kterého byla kazatelna, a na kazatelně jsem uviděl stát světelný obrys muže, který si podpíral jednou rukou bradu a jen tak se díval. Věděl jsem, že to není zlá entita. Takže jsem si z toho nic nedělal. Zadíval jsem se dozadu za oltář, kde bylo různě zdobené sousoší a ucítil jsem od tu špatnou energii. Pomyslel jsem si, že se tam muselo stát něco špatného a všiml jsem si, jak Entita nakazatelně na mě pokývala hlavou na souhlas. Otočil jsem se na Ondru a pokýval na něj, aby šel za mnou a zeptal jsem se ho, co cítí z místa za oltářem a on řekl, že něco negativního. Zeptal jsem se ho i, co vidí nakazatelně a on řekl, že tam někdo stojí, ale neublíží nám. Řekl jsem mu, co tam vidím a taky, že na mě ta entita pokývala na souhlas, když jsem si pomyslel, že se tam stalo něco špatného. Ondra mi řekl, ať se entity zeptám, jestli je tam nějaká pečeť. A když jsem se podíval zpět na kazatelnu, abych se zeptal, už tam nebyla ta stejná entita. Teď jsem tam viděl stín fyzické postavy. A zmátlo mě to. Zeptal jsem se Ondry, co vidí on, jestli mi nepřeskočilo. A on odpověděl, že taky vidí stín fyzické postavy, ale že si myslí, že to je spíš socha. Myslím, že to řekl, aby mě uklidnil, protože já moc dobře vím, že za tou postavou, co tam byla předtím, žádný takový stín nebyl a dokonce se mi zdálo, jako by se mu zvedali ramena, jako by dýchal. Najednou z ničeho nic jsem dostal ten stejný pocit paniky jako předtím na tom hřbitově, ale už jsem věděl, že to je jen varování, abychom se v tom nějak dál nešťourali a hleděli si svého. Řekl jsem Ondrovi, že jsem dostal tenhle pocit a měli bychom jít pryč a tak jsme taky udělali. Pokud by to někoho zajímalo, byl to kostel svatého Mikuláše ve znojmě. Děkuji vám, Nikol, pokud si vyberete do videí zrovna mé příběhy a přeji vám krásný den, Viktor. Tak, dobrý den, Viktore, já taky děkuji za příběh. Popravdě, já si původně myslela, že něco z rohy bude spíš jako negativní entita. A tak mě zarazilo, že by to mělo být podle vašeho vyprávění, jestli jsem to dobře pochopila, spíš něco jako taková energie na povrchu všeho, která nebude přikloněná ani na jednu stranu. Každopádně já jsem teda osobně nikdy o žádném strážci Hřbitova neslyšela, takže pokud o, vy nebo někdo z vás sledujících bude vědět něco víc, tak nám to určitě napište do komentářů, protože tohle mě teda zajímá. Nikdy jsem o ničem takovém neslyšela. Jinak já teda vůbec nezávidím, jestli vidíte entity. My jsme se právě že o tom nedávno bavili jako s kamarádem, po tom, co jsme viděli film Šestý smysl, že lidi, kteří takové energie vážně vidí, to musí mít v životě strašně těžké a plné strachu. A já nevím, jestli se na něco takového dá vůbec zvyknout a jak už jsem řekla, rozhodně bych nikdy nechtěla být v tvé kůži. Tak jo, já bych to každopádně tímhle příběhem ukončila. Já se budu moc těšit u dalšího videa a taky si samozřejmě ráda vyslechnu, co si o dnešních příbězích myslíte. Případně se určitě nezapomeňte podělit o to, co byste ode mě chtěli slyšet dál, protože pro prosinec pro vás plánuju dělat ještě vánoční adventní kalendář videí, kdy videa budou vycházet každý den od 1. do 24. prosince. Takže těch videí a podkladů bude potřeba vážně dost. Tak jo, určitě mi napíšte do komentářů a já se budu těšit zase zítra. Mějte se krásně a ahoj!